Prokovice. Další možnost rozehrát konkrétně Švajným. Peša střela a Petr Musil si připisuje zásah. Ovšem Otrokovice se dostávají v čase 0:59 do jednobrankového vedení. Petr Musil sice ten balónek vyrazil, ovšem z dorážky Otrokovice. To jsou dobré zprávy pro Otrokovice. Ďopan teďka ztrácí na půlce Sověk. Otáčí se kolem bílého a mění branku zhruba o půl metřík. Teďka střílí a Sověk dává gól po fantastické nahrávce Petříka. Otrokovice vedou v čase 23:10 1:0. Sověk to udělal výborně. Ta otočka byla velmi rychlá, tedy obránce nebyl schopen reagovat. Pajchmanovi se odrazil balonek od boty, Sověk nahrává na Pešata. Pešat už běží před brankou, udělal kličku a dává gól. Lukáš Pešat teď fantastickým způsobem zakončuje a Otrokovice vedou 3:0. Lukáš Pešat si teď pohrál s obráncem Janem Bílým. Stejně tak s Petrem Musilem. Jan Kourek zapletal. A je to gól Otrokovice a Tomáš Sověk fantastickou střelou posílá Otrokovice do vedení 4:0. Prakticky během jednoho měsíce. Teďka šance Otrokovic a je to gól! Otrokovice a Uhrynovský, Lukáš Uhrynovský posouvá Otrokovice do pětibrankového vedení. V situaci 2:1 Otrokovice to vyřešili velmi dobře. Jan Bílý ani Petr Musil už ne... položil balonek a teď má šance. Jakub Burian byl v dobré šanci, aby mohl střelit alespoň. A je to gól, Kostka se vrátil z trestné lavice a backendovou střelou po zemi posílá Otrokovice do vedení 6:0. Proháčkoval se kolem Oubrechta a pak backendem klever.